No a to už je kategorie MTB Elite 4, jestli těch nejvyšších kvalit. Vašek Draxala, domácí Michal Minařík, tak kdo tam bude, Draxala nebo Minařík? Minařík tam krásně prohoupnul ten skok před první zatáčkou, je vidět, že zná domácí dráhu dokonale, jde na jedničku. Draxala máme na dvojce, Jarda Fajstávek na trojce a já Martin Benej zatím na čtvrtém místě. Podívejte se, že Minařík si opravdu v domácí dráhu hraje. A je vidět, že nejenom, že tady držel lopatu, ale držel tady i kolo a možná tady něco pojezdil. Takže Minařík, první součtová jízda kategorie MTB Elite, na jedničce Vašek Draxal, cyklotýmu Ostrov na dvojce, na trojce Jarda Fajstauer a Martin Beneš na čtvrtém místě, to byla kategorie MTB.